Já to shrnu stručně, no, protože o tom výsledku rozhodly tři momenty. A to neuznaná branka, no, chyba Honzy Šedy. Slavii jsme pustili do vedení, no a v nastaveném čase první půle červená karta smrže, no. Takže v podstatě ten druhý, do toho druhého poločasu jsme šli s tím, že budeme spolehat na nějaký případný rychlej protiútok a nebo si vytvořit nějakou standardní situaci a z toho, že bychom mohli udeřit, ale bohužel se nestalo, i když jsme tam měli pár takových situací dobře se vyvíjejících, ale pak v tom finále jsme nějak si s tím neporadili. No. A druhý gol v podstatě byl už jenom, dá se říct, takový kosmetická úprava, no, toho výsledku. Tak hodnotí se mi to velice těžko. My jsme věděli, že tenhle zápas bude o jedné chybě. Připravovali jsme se na to celý týden. Bejt disciplinovaný, bejt precizní. A bohužel tu chybu jsme udělali my. Udělali jsme asi rovnou dvě. Takže v těchto zápasech to dvakrát o to těžší. Když se stane něco takového a je to škoda, že to takhle dopadlo. Já jsem to viděl asi tak, že kdyby to bylo na druhé straně, tak ten gol normálně platí, víc bych se k tomu nechtěl vyjadřovat. Je to tak, chyby se stávají. Bohužel to přišlo v takovémhle zápase, kdy jsem o tom mluvil, že prostě těch chyb jsme se chtěli vyvarovat a přišlo to zrovna v tomhle utkání a pak je to těžký s tím něco dělat, ale myslím si, že ten vstup do toho utkání a ten začátek jsme měli dobrý a hrát pak třeba i 11 na 11 za stavu třeba 0-0, tak samozřejmě by to bylo úplně jiný, ale bohužel jsme se dostali do takovéhle situace a bohužel ten zápas jsme prohráli. Já jsem si to vůbec nevšiml vlastně, protože ono se to odehrávalo nějak mimo dění hry, myslím si, nebo ten balon už byl trošičku jinde. Vlastně Linži tam Vojtovi zavazel schválně asi v tom, aby mohl pokračovat dopředu a Vojta asi se o něm pohnal, já jsem to ještě neviděl, takže nemůžu hodnotit, ale je tam VAR a VAR viděl červenou kartu. Tak zklamání je, ale myslím si, že pak i se ukázal ten týmový charakter, vlastně bojovali jsme, nic jsme nevzdávali, šanci vlastně, nějakou jsme si šanci vytvořili. Myslím si, že tam nám chybělo trošičku, kdyby ten gól jsme dali, možná bychom to uhráli na 1-1, ale pak samozřejmě je to těžký hrát proti 11, když jste v 10 lidech, tak asi hodně lidí očekávalo to, že dostaneme druhou branku v závěru utkání, což se taky potvrdilo. Pro nás už to bylo náročný vzadu a je to škoda.